Fyzický vesmír není nic jiného než vědomí, které se stáčí zpět do svého nitra, aby zakoušelo sebe jako ducha, mysl a fyzickou hmotu. Jinými slovy, všechny procesy stvoření jsou procesy, jimiž vědomí, tedy já, neboli božství, vyjadřuje sebe sama. Vědomí v pohybu se vyjadřuje jako objekty vesmíru ve věčném tanci života. Zdrojem veškerého stvoření je božství, neboli duch, procesem stvoření je božství v pohybu, neboli mysl, a předmětem stvoření je fyzický vesmír, který zahrnuje fyzické tělo. Tyto tři složky reality, duch, mysl a tělo neboli pozorovatel, proces pozorování a pozorované, jsou v podstatě totéž. Všechny pocházejí ze stejného místa, z pole čisté potenciality, která je čistě neprojevená. Fyzikální zákony vesmíru jsou vlastně celý tento proces božství v pohybu nebo vědomí v pohybu. Když tyto zákony pochopíme a uplatníme je ve svém životě, můžeme vytvořit cokoliv, co si přejeme, protože stejné zákony, které příroda používá k vytvoření lesa, galaxie, hvězdy nebo lidského těla, mohou přinést i naplnění našich nejhlubších přání. Nyní si projdeme 7 duchovních zákonů úspěchu a podíváme se, jak je můžeme uplatnit ve svém životě. 4. duchovním zákonem úspěchu je zákon nejmenšího úsilí. Tento zákon vychází ze skutečnosti, že inteligence přírody funguje s lehkostí a bez námahy. Jedná se o princip nejmenšího úsilí, tedy žádného odporu. Jedná se tedy o princip harmonie a lásky. Když se od přírody naučíme tuto lekci, snadno naplníme svá přání. Pozorujete-li přírodu při práci, zjistíte, že vynakládá nejméně úsilí. Tráva se nesnaží růst, prostě roste. Ryby se nesnaží plavat, prostě plavou. Květiny se nesnaží kvést, jen kvetou. Ptáci se nesnaží létat, prostě létají. To je jejich přirozená nátura. Země se nesnaží otáčet kolem své osy, její přirozeností je točit se závratnou rychlostí a řítit se vesmírem. Přirozeností dětí je být v blaženosti. Přirozeností slunce je svítit. Přirozeností hvězd je třpitit se a jiskřit. A lidskou přirozeností je, aby se naše sny projevily ve fyzické podobě, snadno a bez námahy. Ve védské vědě, prastaré indické filozofii, je tento princip známý jako princip úspory úsilí neboli udělej méně a dosáhni více. Nakonec dospějete do stavu, kdy neděláte nic a dosáhnete všeho. To znamená, že existuje jen slabá myšlenka a její projevení pak přichází bez námahy. To, čemu se běžně říká zázrak, je ve skutečnosti projevem zákona nejmenšího úsilí. Inteligence přírody funguje bez námahy, bez třenic, spontánně. Je nelineární, intuitivní, holistická a vyživující. A když jste v souladu s přírodou, když jste upevněni v poznání svého pravého já, můžete využívat zákon nejmenšího úsilí. Nejméně úsilí vynakládáte, když jsou vaše činy motivovány láskou, protože příroda je udržována pohromadě energií lásky. Když usilujete o moc a kontrolu nad druhými lidmi, plýtváte energií. Když usilujete o peníze nebo moc kvůli egu, vynakládáte energii na honbu za iluzí štěstí, místo abyste si užívali štěstí v daném okamžiku. Když usilujete o peníze pouze kvůli osobnímu prospěchu, přerušujete tok energie k sobě samým a bráníte projevům inteligence přírody. Když je však vaše jednání motivováno láskou, nedochází k plýtvání energií. Když jsou vaše činy motivovány láskou, vaše energie se násobí a hromadí, a přebytečnou energii,
kterou shromažďujete a užíváte, můžete nasměrovat k vytvoření čehokoliv, co chcete, včetně neomezeného bohatství. Své fyzické tělo si můžete představit jako zařízení pro ovládání energie. Tedy to, že dokáže energii vytvářet, ukládat a vydávat. Pokud víte, jak energii vytvářet, uchovávat a vydávat efektivním způsobem, můžete vytvořit libovolné množství bohatství. Nejvíce energie spotřebuje pozornost věnovaná egu. Když je vaším vnitřním referenčním bodem ego, když usilujete o moc a kontrolu nad ostatními lidmi nebo se snažíte získat uznání od druhých, vynakládáte energii nehospodárně. Když se tato energie uvolní, můžete ji přesměrovat a použít k vytvoření čehokoliv, co chcete. Když je vaším vnitřním referenčním bodem váš duch, když jste imunní vůči kritice a nebojíte se žádné výzvy, můžete využít sílu lásky a tvořivě využívat energii k prožitku bohatství a vývoje. V knize Umění snít Don Juan říká Carlosi Castanedovi: většina naší energie jde na udržení naší důležitosti. Kdybychom byli schopni část této důležitosti ztratit, staly by se nám dvě mimořádné věci. Za prvé bychom se zbavili své energie, kterou bychom se snažili udržovat iluzorní představu o své velikosti, a za druhé bychom si poskytli dostatek energie, abychom mohli zahlédnout skutečnou velikost vesmíru. Zákon nejmenšího úsilí má 3 složky, 3 věci, které můžete udělat, abyste tento princip, udělat méně a dosáhnout více, uvedli do praxe. První složkou je přijetí. Přijetí jednoduše znamená, že se k něčemu zavážete: dnes budu přijímat lidi, situace, okolnosti a události tak, jak se vyskytují. To znamená, že budu vědět, že tento okamžik je takový, jaký má být, protože celý vesmír je takový, jaký má být. Tento okamžik, ten, který právě prožíváte, je vyvrcholením všech okamžiků, které jste zažili v minulosti. Tento okamžik je takový, jaký je, protože celý vesmír je takový, jaký je. Když bojujete proti tomuto okamžiku, bojujete vlastně proti celému vesmíru. Místo toho se můžete rozhodnout, že dnes nebudete bojovat proti celému vesmíru tím, že budete bojovat proti tomuto okamžiku. To znamená, že vaše přijetí tohoto okamžiku je naprosté a úplné. Přijímáte věci takové, jaké jsou, a ne takové, jaké byste si přáli, aby v tomto okamžiku byly. To je důležité pochopit. Můžete si přát, aby věci v budoucnu byly jiné, ale v tomto okamžiku musíte přijmout věci takové, jaké jsou. Když se cítíte frustrováni nebo rozrušeni nějakou osobou nebo situací, nezapomeňte, že nereagujete na osobu nebo situaci, ale na své pocity týkající se této osoby nebo situace. Jsou to vaše pocity a vaše pocity nejsou vinou někoho jiného. Když si to uvědomíte a zcela pochopíte, jste připraveni převzít odpovědnost za to, jak se cítíte, a změnit to. A pokud dokážete přijmout věci takové, jaké jsou, jste připraveni převzít odpovědnost za svou situaci a za všechny události, které považujete za problémy. To nás přivádí k druhé složce zákona nejmenšího úsilí. Tedy k odpovědnosti. Co znamená odpovědnost? Odpovědnost znamená, že za svou situaci nikoho a nic neobvinujete, včetně sebe. Poté, co jste přijali tuto okolnost, tuto událost, tento problém, odpovědnost pak znamená schopnost tvůrčí reakce na situaci takovou, jaká je nyní.
Všechny problémy obsahují zárodky příležitostí a toto uvědomění vám umožní využít daný okamžik a přeměnit jej v lepší situaci nebo věc. Jakmile to uděláte, každá takzvaná nepříjemná situace se stane příležitostí k vytvoření něčeho nového a krásného a každý takzvaný trýznitel nebo tyran se stane vaším učitelem. Realita je výklad. A pokud se rozhodnete interpretovat realitu tímto způsobem, budete mít kolem sebe mnoho učitelů a mnoho příležitostí k vývoji. Kdykoliv se setkáte s tyranem, trýznitelem, učitelem, přítelem nebo nepřítelem, všichni znamenají to též. Připomeňte si, tento okamžik je takový, jaký má být. Jakékoliv vztahy, které v tuto chvíli do svého života přitahujete, jsou přesně ty, které v tuto chvíli ve svém životě potřebujete. Za všemi událostmi se skrývá skrytý význam, který slouží vašemu vlastnímu vývoji. Třetí složkou zákona nejmenšího úsilí je bezbranost, což znamená, že vaše vědomí je usazeno v bezbranosti a vy jste se vzdali potřeby přesvědčovat druhé o svém názoru. Budete-li pozorovat lidi kolem sebe, zjistíte, že 99% času tráví obhajobou svých názorů. Pokud se jen vzdáte potřeby obhajovat svůj názor, získáte tímto vzdáním se přístup k obrovskému množství energie, která byla dříve promarněna. Když se bráníte, obvinujete druhé a nepřijímáte a nevzdáváte se okamžiku, váš život naráží na odpor. Kdykoliv se setkáte s odporem, uvědomte si, že pokud budete situaci vynucovat, odpor se jen zvýší. Nechcete stát strnule jako vzrostlý dub, který se v bouři zlomí a zhroutí. Místo toho chcete být pružní jako rákos, který se ohýbá spolu s bouří a přežije. Zcela upusťte od obhajoby svého názoru. Když nemáte co obhajovat, nedovolíte zrod argumentu. Budete-li to dělat důsledně, přestanete-li bojovat a bránit se, budete plně prožívat přítomnost, která je darem. Kdo si mi jednou řekl, minulost je historie, budoucnost je tajemství a tento okamžik je dar. Proto se tento okamžik nazývá přítomnost. Pokud přijmete přítomnost, splynete s ní a spojíte se s ní, zažijete oheň, záři, jiskru extáze, která pulzuje v každé živé vnímající bytosti. Jakmile začnete prožívat tuto exaltaci ducha ve všem živém, jakmile se s tím sžijete, zrodí se ve vás radost a vy odhodíte strašná břemena a zátěže obranářství, zášti a ublíženosti. Teprve pak se stanete lehkomyslnými, bezstarostnými, radostnými a svobodnými. V této radostné, prosté svobodě budete ve svém srdci bez jakýchkoliv pochybností vědět, že to, co chcete, je vám k dispozici, kdykoliv budete chtít, protože vaše přání bude vycházet z úrovně štěstí, nikoli z úrovně úzkosti nebo strachu. Nemusíte se ospravedlňovat, stačí, když sami sobě prohlásíte svůj záměr a budete zažívat naplnění, potěšení, radost, svobodu a nezávislost v každém okamžiku svého života. Dejte si závazek, že půjdete cestou bez odporu. Je to cesta, po které se inteligence přírody rozvíjí spontánně, bez tření a námahy. Když dosáhnete vynikající kombinace přijetí, odpovědnosti a bezbranosti, zažijete, jak život plyne bez námahy. Když zůstanete otevření všem úhlům pohledu a nebudete se pevně držet jen jednoho, vaše sny a touhy budou plynout s touhami přírody. Pak můžete uvolnit své záměry bez připoutanosti a jen čekat na vhodné období, kdy vaše touhy rozkvetou do reality. Můžete si být jisti, že až nastane to správné období, vaše přání se projeví.
To je zákon nejmenšího úsilí. Uplatnění zákona nejmenšího úsilí. Zákon nejmenšího úsilí uplatním tak, že se zavážu k následujícím krokům. Za prvé. Budu praktikovat přijetí. Dnes budu přijímat lidi, situace, okolnosti a události tak, jak se vyskytují. Budu vědět, že tento okamžik je takový, jaký má být, protože celý vesmír je takový, jaký má být. Nebudu bojovat proti celému vesmíru tím, že budu bojovat proti tomuto okamžiku. Mé přijetí je naprosté a úplné. Přijímám věci takové, jaké jsou v tomto okamžiku, ne takové, jaké bych si přál, aby byly. Za druhé. Když jsem přijal věci tak, jak jsou, převezmu odpovědnost za svou situaci a za všechny události, které považuji za problémy. Vím, že převzít odpovědnost znamená neobvinovat nikoho a nic za svou situaci, a to včetně sebe. Vím také, že každý problém je převlečená příležitost, a tato bdělost vůči příležitostem mi umožňuje využít tento okamžik a proměnit ho ve větší přínos. Za třetí. Dnes zůstane mé vědomí zakotveno v bezbranosti. Vzdám se potřeby obhajovat svůj názor. Nebudu cítit potřebu přesvědčovat druhé, aby přijali můj názor. Zůstanu otevřený všem názorům a nebudu pevně lpět na žádném z nich. Pátým duchovním zákonem úspěchu je zákon záměru a přání. Tento zákon vychází ze skutečnosti, že energie a informace existují všude v přírodě. Na úrovni kvantového pole ve skutečnosti neexistuje nic jiného než energie a informace. Kvantové pole je jen jiným označením pro pole čistého vědomí nebo čisté potenciality. A toto kvantové pole je ovlivňováno záměrem a touhou. Podívejme se na tento proces podrobněji. Květina, duha, strom, stéblo trávy, lidské tělo, když je rozložíme na základní složky, jsou energie a informace. Celý vesmír je ve své podstatě pohybem energie a informací. Jediný rozdíl mezi vámi a stromem je v informačním a energetickém obsahu vašich těl. Na hmotné úrovni se vy i strom skládáte ze stejných recyklovaných prvků, většinou z uhlíku, vodíku, kyslíku, dusíku a dalších prvků v nepatrném množství. Tyto prvky si můžete koupit v obchodě za pár korun. Rozdíl mezi vámi a stromem tedy není v uhlíku, vodíku nebo kyslíku. Ve skutečnosti si vy a strom neustále vyměňujete uhlík a kyslík. Skutečný rozdíl mezi vámi dvěma je v energii a v informacích. Z hlediska přírody jsme my dva privilegovaným druhem. Máme nervový systém, který je schopen uvědomovat si energetický a informační obsah lokalizovaného pole, z něhož vzniká naše fyzické tělo. Toto pole subjektivně vnímáme jako své myšlenky, pocity, emoce, touhy, vzpomínky, instinkty, pudy a přesvědčení. Totéž pole prožíváme objektivně jako fyzické tělo a prostřednictvím fyzického těla prožíváme toto pole jako svět. Ale všechno je to totéž. Proto starověcí věštci říkali, já jsem to, ty jsi to všechno je to, a to je všechno, co existuje. To je to, co je. Vaše tělo není odděleno od těla vesmíru, protože na kvantově mechanické úrovni neexistují žádné jasně definované hranice. Jste jako chvění, vlna, fluktuace, konvoluce, vír, lokalizovaná porucha ve větším kvantovém poli. Větší kvantové pole, vesmír, je vaším prodlouženým tělem. Nejenže je lidský nervový systém schopen uvědomovat si informace a energii svého vlastního kvantového pole,
ale protože je lidské vědomí prostřednictvím tohoto úžasného nervového systému nekonečně flexibilní, můžete vědomě měnit informační obsah, který dává vzniknout vašemu fyzickému tělu. Můžete vědomě měnit energetický a informační obsah nebo své vlastní kvantově mechanické tělo, a tím ovlivňovat energetický a informační obsah svého rozšířeného těla, svého prostředí, svého světa a způsobovat, aby se v něm věci projevovaly. Tato vědomá změna je způsobena dvěma vlastnostmi, které jsou vědomí vlastní, pozorností a záměrem. Pozornost dodává energii a záměr transformuje. Na cokoliv zaměříte svou pozornost, to ve vašem životě posílí. Cokoliv, od čeho odvedete svou pozornost, uvadne, rozpadne se a zmizí. Záměr naproti tomu vyvolává transformaci energie a informací. Záměr organizuje své vlastní naplnění. Kvalita záměru zaměřeného na objekt pozornosti zinscenuje nekonečné množství časoprostorových událostí, které přinesou zamýšlený výsledek, pokud se člověk řídí ostatními duchovními zákony úspěchu. Je to proto, že záměr v úrodné půdě pozornosti má nekonečnou organizující sílu. Nekonečná organizační síla znamená sílu uspořádat nekonečně mnoho časoprostorových událostí, a to ve stejnou dobu. Výraz této nekonečné organizující síly vidíme v každém stéblu trávy, v každém květu jabloně, v každé buňce našeho těla. Vidíme ji ve všem, co je živé. Ve schématu přírody všechno souvisí se vším ostatním. Svišť vyleze ze země a vy víte, že bude jaro. Ptáci začínají v určitém ročním období migrovat určitým směrem. Příroda je symfonie. A tato symfonie je tiše orchestrována na nejvyšší úrovni stvoření. Dalším dobrým příkladem této symfonie je lidské tělo. Jediná buňka v lidském těle dělá asi 6 bilionů věcí za sekundu a musí vědět, co dělá každá jiná buňka ve stejnou dobu. Lidské tělo může hrát hudbu, zabíjet bacily, dělat dítě, recitovat poezii a sledovat pohyb hvězd, a to vše ve stejnou dobu, protože pole nekonečné korelace je součástí jeho informačního pole. Na nervovém systému lidského druhu je pozoruhodné, že dokáže tuto nekonečnou organizační sílu ovládat prostřednictvím vědomého záměru. Záměr u lidského druhu není pevně stanoven nebo uzamčen v rigidní síti energie a informací. Je nekonečně flexibilní. Jinými slovy, pokud neporušujete ostatní přírodní zákony, můžete prostřednictvím svého záměru doslova poručit přírodním zákonům, aby splnili vaše sny a přání. Vesmírný počítač s jeho nekonečnou organizační silou může pracovat pro vás. Můžete se obrátit na onen nejvyšší základ stvoření, představit záměr a pouhým představením záměru aktivovat pole nekonečné korelace. Záměr vytváří základ pro nenucený, spontánní a netřecí tok čisté potenciality, která hledá vyjádření z neprojeveného do projeveného. Jediná opatrnost spočívá v tom, že svůj záměr používáte ve prospěch lidstva. K tomu dochází spontánně, pokud jste v souladu se 7 duchovními zákony. Skutečnou silou touhy je záměr. Samotný záměr je velmi silný, protože záměr je touha bez připoutanosti k výsledku. Samotná touha je slabá, protože touha je u většiny lidí pozornost s připoutaností. Záměr je touha s přísným dodržováním všech ostatních zákonů, ale zejména zákona odpoutanosti, který je 6. duchovním zákonem úspěchu. Záměr v kombinaci s odstupem vede k uvědomění si přítomného okamžiku a soustředění se na život.
a když je činnost prováděna s vědomím přítomného okamžiku, je nejúčinnější. Váš záměr je zaměřen na budoucnost, ale vaše pozornost se soustředí na přítomnost. Dokud je vaše pozornost v přítomnosti, projeví se váš záměr pro budoucnost, protože budoucnost se vytváří v přítomnosti. Musíte přijmout přítomnost takovou, jaká je. Přijměte přítomnost a zamýšlejte budoucnost. Budoucnost můžete vždy vytvořit prostřednictvím odděleného záměru, ale nikdy byste neměli bojovat proti přítomnosti. Minulost, přítomnost a budoucnost jsou vlastnosti vědomí. Minulost je vzpomínka, paměť, budoucnost je očekávání, přítomnost je vědomí. Čas je tedy pohyb myšlení. Minulost i budoucnost se rodí v představách, pouze přítomnost, která je vědomím, je skutečná a věčná. Je to podstatné. Je to potencialita časoprostoru, hmoty a energie. Je to věčné pole možností, které se prožívá jako abstraktní síly, ať už jde o světlo, teplo, elektřinu, magnetismus nebo gravitaci. Tyto síly nejsou ani v minulosti, ani v budoucnosti. Prostě jsou. Naše interpretace těchto abstraktních sil nám dává zkušenost konkrétních jevů a forem. Vzpomínkové interpretace abstraktních sil vytvářejí zkušenost minulosti, anticipační interpretace týchž abstraktních sil vytvářejí budoucnost. Jsou to vlastnosti pozornosti ve vědomí. Když se tyto kvality osvobodí od břemene minulosti, pak se jednání v přítomnosti stává živnou půdou pro vytváření budoucnosti. Záměr, zakotvený v této oddělené svobodě přítomnosti, slouží jako katalyzátor pro správnou kombinaci hmoty, energie a časoprostorových událostí, které vytvoří vše, co si přejete. Pokud se soustředíte na život a přítomný okamžik, pak se imaginární překážky, které tvoří více než 90% vnímaných překážek, rozpadají a mizí. Zbývajících 5 až 10% vnímaných překážek lze přeměnit v příležitosti prostřednictvím jednobodového záměru. Jednobodový záměr je taková kvalita pozornosti, která je neochvějná ve své pevnosti cíle. Jednobodový záměr znamená, že udržujete svou pozornost na zamýšleném výsledku s tak neochvějným záměrem, že naprosto odmítáte, aby překážky pohltily a rozptýlily soustředěnou kvalitu vaší pozornosti. Z vašeho vědomí jsou zcela a úplně vyloučeny všechny překážky. Jste schopni udržet si neochvějný klid a zároveň se s intenzivním zaujetím věnovat svému cíli. To je síla odpoutaného vědomí a jednobodového, soustředěného záměru současně. Naučte se využívat sílu záměru a můžete vytvořit cokoliv, co si přejete. Výsledků můžete dosáhnout i díky úsilí a snaze, ale za určitou cenu. Tou cenou je stres, infarkty a narušená funkce vašeho imunitního systému. Mnohem lepší je provádět následujících 5 kroků zákona záměru a přání. Když budete postupovat podle těchto 5 kroků pro splnění svých přání, záměr generuje vlastní sílu. Za prvé. Vklouzněte do mezery mezi myšlenkami. To znamená soustředit se v tichém prostoru mezi těmito myšlenkami, vstoupit do ticha, do úrovně bytí, která je vaším základním stavem. Za druhé. V tomto stavu bytí uvolněte své záměry a přání. Když se skutečně nacházíte v mezeře, není tam žádná myšlenka, žádný záměr, ale jakmile z mezery vyjdete, na tomto rozhraní mezi mezerou a myšlenkou zavedete záměr. Máte-li řadu cílů,
můžete si je napsat a mít na ně zaměřený záměr ještě předtím, než vstoupíte do mezery. Pokud například chcete úspěšnou kariéru, vstoupíte do mezery s tímto záměrem a záměr už tam bude jako slabý záblesk ve vašem vědomí. Uvolnit své záměry a přání v mezeře znamená zasadit je do úrodné půdy čisté potenciality a očekávat, že rozkvetou, až přijde správné období. Nechcete přeci vykopávat semínka svých přání, abyste zjistili, zda rostou, ani se rigidně upínat ke způsobu, jakým se budou vyvíjet. Chcete je jednoduše uvolnit. Za třetí. Zůstaňte ve stavu sebereference. To znamená, že zůstanete usazeni ve vědomí svého pravého já, svého ducha, svého spojení s polem čisté potenciality. Znamená to také nedívat se na sebe očima světa a nenechat se ovlivňovat názory a kritikou druhých. Užitečným způsobem, jak si tento stav sebereference udržet, je nechat si svá přání pro sebe, nesdílet je s nikým jiným, pokud nesdílí přesně stejné touhy jako vy a není s vámi úzce spjat. Za čtvrté. Zbavte se lpění na výsledku. To znamená vzdát se pevného lpění na konkrétním výsledku a žít v moudrosti nejistoty. Znamená to užívat si každý okamžik na cestě životem, i když neznáte výsledek. Za páté. Detaily nechte na vesmíru. Vaše záměry a přání mají nekonečnou organizační sílu, pokud jsou uvolněny do mezery. Důvěřujte této nekonečné organizační síle záměru, že za vás zařídí všechny detaily. Pamatujte, že vaše pravá podstata je čistý duch. Noste vědomí svého ducha všude, kam jdete, jemně uvolněte svá přání a vesmír se postará o detaily za vás. Uplatnění zákona záměru a přání. Zákon záměru a přání uvedu v život tím, že se zavážu učinit následující kroky. Za prvé. Udělám si seznam všech svých přání. Tento seznam budu nosit všude s sebou. Než se pustím do ticha a meditace, podívám se na tento seznam. Budu se na něj dívat, než půjdu večer spát. Podívám se na něj, když se ráno probudím. Za druhé. Uvolním tento seznam svých přání a odevzdám ho dolů na stvoření s důvěrou, že když se zdá, že věci nejdou podle mých představ, má to svůj důvod a že vesmírný plán má se mnou mnohem větší plány, než jsou ty, které jsem vymyslel. Za třetí. Budu si připomínat, že si mám při všech svých činnostech uvědomovat přítomný okamžik. Odmítnu, aby překážky pohlcovaly a rozptylovaly kvalitu mé pozornosti v přítomném okamžiku. Budu přijímat přítomnost takovou, jaká je, a projevovat budoucnost prostřednictvím svých nejhlubších, nejvlastnějších záměrů a přání. Šestým duchovním zákonem úspěchu je zákon odpoutání. Zákon odpoutání říká, že chcete-li získat cokoliv ve fyzickém vesmíru, musíte se vzdát svého připoutání k tomu. To neznamená, že se vzdáte záměru vytvořit své přání. Nevzdáváte se záměru ani touhy. Vzdáváte se své připoutanosti k výsledku. To je velmi silná věc. V okamžiku, kdy se vzdáte připoutanosti k výsledku a spojíte jednobodový záměr s odstupem, získáte to, po čem toužíte. Cokoliv si přejete, můžete získat díky odpoutání, protože odpoutání je založeno na nezpochybnitelné víře v sílu vašeho pravého já. Naopak připoutanost je založena na strachu a nejistotě, a potřeba bezpečí vychází z neznalosti pravého já. Zdrojem bohatství, hojnosti nebo čehokoliv ve fyzickém světě je já, je to vědomí,
které ví, jak naplnit každou potřebu. Vše ostatní je symbol, auta, domy, bankovky, oblečení, letadla. Symboly jsou pomíjivé, přicházejí a odcházejí. Honit se za symboly je jako spokojit se s mapou místo s územím. Vytváří to úzkost, nakonec se kvůli tomu cítíte uvnitř prázdní a neúplní, protože své já vyměňujete za symboly svého já. Připoutanost pochází z vědomí chudoby, protože připoutanost je vždy k symbolům. Odpoutanost je synonymem vědomí bohatství, protože s odpoutaností je spojena svoboda tvořit. Pouze z odpoutané angažovanosti lze mít radost a smích. Pak se symboly bohatství vytvářejí spontánně a bez námahy. Bez odpoutání jsme vězni bezmoci, bez naděje, přízemních potřeb, triviálních starostí, tichého zoufalství a vážnosti, charakteristických rysů každodenní průměrné existence a vědomí chudoby. Skutečné vědomí bohatství je schopnost mít vše, co chcete, kdykoliv chcete a s co nejmenším úsilím. Abyste se v této zkušenosti mohli utvrdit, musíte být zakotveni v moudrosti nejistoty. V této nejistotě naleznete svobodu vytvořit si cokoliv, co chcete. Lidé neustále hledají bezpečí a zjistíte, že hledání bezpečí je ve skutečnosti velmi pomíjivé. Dokonce i lpění na penězích je známkou nejistoty. Můžete si říci, až budu mít x milionů korun, pak budu v bezpečí. Pak budu finančně nezávislý a půjdu do důchodu. Pak budu dělat všechny věci, které opravdu chci dělat. To je velmi důležité. Ale to se nikdy nestane. Opravdu se to nikdy nestane. Ti, kdo hledají jistotu, se za ní honí celý život, ale nikdy ji nenajdou. Protože zůstává nepolapitelná a pomíjivá, protože jistota nikdy nemůže pocházet jen z peněz. Lpění na penězích vždy vyvolá nejistotu bez ohledu na to, kolik peněz máte v bance. Ve skutečnosti jsou někteří lidé, kteří mají nejvíce peněz, v největším nebezpečí. Hledání bezpečí je iluze. Ve starověkých tradicích moudrosti spočívá řešení celého dilematu v moudrosti nejistoty. To znamená, že hledání bezpečí a jistoty je ve skutečnosti lpěním na známém. A co je to známé? Známé to je naše minulost. Známé není nic jiného než vězení minulých podmíněností. V tom není žádný vývoj, naprosto žádný. A když není žádný vývoj, nastává stagnace, entropie, nepořádek a rozklad. Nejistota je naopak úrodnou půdou čisté kreativity a svobody. Nejistota znamená vstoupit do neznáma v každém okamžiku naší existence. Neznámo je polem všech možností, stále čerstvým, stále novým, vždy otevřeným pro vznik nových projevů. Bez nejistoty a neznáma je život jen zatuchlým opakováním ohraných vzpomínek. Stáváte se obětí minulosti a vaším dnešním trýznitelem je vaše ego, které zůstalo ze včerejška. Vzdejte se svého lpění na známém, vstupte do neznáma a vstoupíte do oblasti všech možností. Ve vaší ochotě vstoupit do neznáma bude zohledněna moudrost nejistoty. To znamená, že v každém okamžiku svého života budete prožívat vzrušení, dobrodružství a tajemství. Budete prožívat zábavu života, kouzlo, oslavu, radost a jásot vlastního ducha. Každý den se můžete těšit na vzrušení z toho, co může nastat v oblasti všech možností. Když zažíváte nejistotu, jste na správné cestě, tak se jí nevzdávejte. Nemusíte mít úplnou a pevnou představu o tom, co budete dělat příští týden nebo příští rok,
Protože pokud máte zcela jasnou představu o tom, co se stane, a rigidně se k ní apnete, uzavřete si celou řadu možností. Jednou z vlastností pole všech možností je nekonečná korelace. Pole může uspořádat nekonečně mnoho časoprostorových událostí tak, aby přinesly zamýšlený výsledek. Když se však připoutáte, váš záměr se uzamkne v rigidním myšlení a vy ztratíte plynulost, tvořivost a spontánnost, které jsou vlastní poli. Když se připoutáte, zmrazíte své přání z oné nekonečné plynulosti a pružnosti do strnulého rámce, který narušuje celý proces tvoření. Zákon odpoutání není v rozporu se zákonem záměru a přání, se stanovením cílů. Stále máte záměr jít určitým směrem, stále máte cíl. Mezi bodem alfa a bodem beta však existuje nekonečné množství možností. S přihlédnutím k nejistotě můžete kdykoliv změnit směr, pokud najdete vyšší ideál nebo pokud najdete něco zajímavějšího. Je také méně pravděpodobné, že budete problémům vnucovat řešení, což vám umožní zůstat ve střehu před příležitostmi. Zákon odpoutání urychluje celý proces evoluce. Když tomuto zákonu porozumíte, nebudete se cítit nuceni vynucovat si řešení. Když si vynucujete řešení problémů, vytváříte jen nové problémy. Když však zaměříte svou pozornost na nejistotu a budete svědky nejistoty, zatímco budete s očekáváním čekat, až se z chaosu a zmatku vynoří řešení, pak se vynoří něco velmi báječného a vzrušujícího. Tento stav bdělosti, vaše připravenost v přítomnosti, v oblasti nejistoty, se setkává s vaším cílem a záměrem a umožňuje vám chopit se příležitosti. Jaká je to příležitost? Je obsažena v každém problému, který ve svém životě máte. Každý jednotlivý problém, který ve svém životě máte, je zárodkem příležitosti k nějakému většímu prospěchu. Jakmile si toto uvědomíte, otevřete se celé škále možností, a to udržuje tajemství, úžas, vzrušení a dobrodružství při životě. Na každý problém, který v životě máte, se můžete dívat jako na příležitost k většímu prospěchu. Můžete si udržet ostražitost vůči příležitostem tím, že budete zakotveni v moudrosti nejistoty. Když se vaše připravenost setká s příležitostí, řešení se spontánně objeví. To, co z toho vzejde, se často nazývá štěstí. Štěstí není nic jiného než souhra připravenosti a příležitosti. Když se obojí smísí dohromady s bdělým pozorováním chaosu, vznikne řešení, které bude evolučně prospěšné pro vás i pro všechny, s nimiž přijdete do styku. To je dokonalý recept na úspěch, který je založen na zákonu odpoutání. Uplatňování zákona odstupu. Zákon odpoutání uvedu v život tím, že se zavážu učinit následující kroky. Za prvé. Dnes se zavazuji k odloučení. Dovolím sobě i lidem kolem sebe svobodu být takový, jací jsou. Nebudu jim rigidně vnucovat svou představu o tom, jak by věci měly být. Nebudu vnucovat řešení problémů a tím vytvářet nové problémy. Budu se všeho účastnit s odstupem. Za druhé. Dnes budu brát v úvahu nejistotu jako podstatnou složku své zkušenosti. Když budu ochoten přijmout nejistotu, z problému, ze zmatku, nepořádku a chaosu se spontánně vynoří řešení. Čím nejistější se věci zdají být, tím bezpečněji se budu cítit, protože nejistota je mou cestou ke svobodě. Díky moudrosti nejistoty najdu svou jistotu. Za třetí. Vstoupím do pole všech možností a budu očekávat vzrušení,
které může nastat, když zůstanu otevřený nekonečnému množství možností. Když vstoupím do pole všech možností, zažiji všechnu zábavu, dobrodružství, kouzlo a tajemství života. 7. duchovním zákonem úspěchu je zákon dharmy. Dharma je sanskrtské slovo, které znamená smysl života. Zákon dharmy říká, že jsme se projevili ve fyzické podobě, abychom naplnili nějaký účel. Pole čisté potenciality je ve své podstatě božství a božství na sebe bere lidskou podobu, aby naplnilo účel. Podle tohoto zákona máte jedinečný talent a jedinečný způsob, jak ho vyjádřit. Existuje něco, co umíte lépe než kdokoliv jiný na celém světě, a pro každý jedinečný talent a jeho jedinečné vyjádření existují také jedinečné potřeby. Když se tyto potřeby spojí s tvůrčím vyjádřením vašeho talentu, je to jiskra, která vytváří bohatství. Vyjádření vašeho talentu k naplnění potřeb vytváří neomezené bohatství a hojnost. Kdybyste mohli s touto myšlenkou začít u dětí hned od začátku, viděli byste, jaký vliv to má na jejich život. Ve skutečnosti to lze nejlépe udělat se svými vlastními dětmi. Znovu a znovu je jim třeba říkat, že existuje důvod, proč jsou tady, a oni sami musí zjistit, jaký je to důvod. Je dobré, aby to slyšeli už od 4 let. Ve stejném věku je také dobré je učit meditovat a říkat jim, nikdy nechci, abyste si dělali starosti s tím, jak se uživit. Pokud si nebudete schopni vydělávat na živobytí, až vyrostete, postarám se o vás, takže si s tím nedělejte starosti. Nechci, abyste se soustředili na to, abyste se dobře učili ve škole. Nechci, abyste se soustředili na to, abyste měli co nejlepší známky, nebo abyste se dostali na nejlepší vysoké školy. Chci, abyste se opravdu soustředili na to, abyste se ptali sami sebe, jak můžete sloužit lidstvu, a ptali se sami sebe, jaké jsou vaše jedinečné talenty. Protože každý z vás má jedinečný talent, který nikdo jiný nemá, a má zvláštní způsob, jak tento talent projevit, a nikdo jiný ho nemá. Je velký předpoklad, že tyto děti nakonec budou chodit na nejlepší školy, budou mít nejlepší známky, a dokonce i na vysoké škole budou jedineční v tom, že jsou finančně soběstační, protože se soustředí na to hlavní, na to, že mají dávat. To je tedy zákon dharmy. Zákon dharmy má 3 složky. První složka říká, že každý z nás je tu proto, aby objevil své pravé já, aby sám zjistil, že jeho pravé já je duchovní, že jsme v podstatě duchovní bytosti, které se projevily ve fyzické podobě. Nejsme lidské bytosti, které mají příležitostné duchovní zkušenosti, je to naopak, jsme duchovní bytosti, které mají příležitostné lidské zkušenosti. Každý z nás je zde proto, aby objevil své vyšší já nebo své duchovní já. To je první naplnění zákona dharmy. Musíme sami zjistit, že v nás je Bůh nebo bohyně v zárodku, který se chce narodit, abychom mohli vyjádřit své božství. Druhou složkou zákona dharmy je vyjádření našich jedinečných schopností. Zákon dharmy říká, že každý člověk má jedinečný talent. Máte talent, který je svým projevem tak jedinečný, že na této planetě nežije nikdo jiný, kdo by měl tento talent nebo jeho projev. To znamená, že existuje jedna věc, kterou můžete dělat, a jeden způsob, jak ji dělat, který je lepší než u kohokoliv jiného na celé této planetě. Když děláte tuto jedinou věc, ztrácíte pojem o čase. Když vyjadřujete ten jeden jedinečný talent, který máte,
nebo v mnoha případech více než jeden jedinečný talent, vyjádření tohoto talentu vás přenese do nadčasového vědomí. Třetí složkou zákona dharmy je služba lidstvu, sloužit svým bližním a klást si otázky, jak mohu pomoci. Jak mohu pomoci všem, s nimiž přijdu do styku. Když spojíte schopnost projevit svůj jedinečný talent se službou lidstvu, pak plně využíváte zákon dharmy. A ve spojení s prožitkem vlastní duchovnosti, polem čisté potenciality, není možné, abyste neměli přístup k neomezené hojnosti, protože to je skutečný způsob, jak hojnosti dosáhnout. Není to dočasná hojnost, je trvalá díky vašemu jedinečnému talentu, vašemu způsobu jeho vyjádření a vaší službě a oddanosti bližním, kterou objevujete díky otázce, jak mohu pomoci. Namísto, co z toho budu mít já. Otázka, co z toho mám. Je vnitřní dialog ega. Otázka, jak mohu pomoci. Je vnitřní dialog ducha. Duch je oblast vašeho vědomí, kde prožíváte svou univerzálnost. Pouhým posunutím vnitřního dialogu z otázky, co z toho mám já, na otázku, jak mohu pomoci. Automaticky překračujete hranice ega do oblasti svého ducha. I když je meditace nejužitečnějším způsobem, jak vstoupit do oblasti ducha, pouhým posunutím vnitřního dialogu na, jak mohu pomoci, se také dostanete do ducha, do té oblasti vašeho vědomí, kde zažíváte svou univerzálnost. Chcete-li zákon dharmy maximálně využít, musíte se zavázat k několika věcem. Prvním závazkem je, budu hledat své vyšší já, které je nad mým egem, prostřednictvím duchovní praxe. Druhým závazkem je, když objevím své jedinečné talenty, budu si je užívat, protože proces užívání nastává, když se dostanu do nadčasového vědomí. Tehdy jsem ve stavu blaženosti. Třetím závazkem je, budu se ptát sám sebe, jak nejlépe mohu sloužit lidstvu. Na tuto otázku si odpovím a pak ji uvedu do praxe. Budu využívat své jedinečné talenty k tomu, abych sloužil potřebám svých bližních, budu tyto potřeby přizpůsobovat své touze pomáhat druhým a sloužit jim. Posaďte se a sepište si seznam odpovědí na tyto dvě otázky, co byste dělali, kdyby vás peníze nezajímaly a měli byste všechen čas a peníze světa. Pokud byste stále dělali to, co děláte v současnosti, pak jste v dharmě, protože máte vášeň pro to, co děláte, vyjadřujete svůj jedinečný talent. Pak se zeptejte sami sebe, jak nejlépe mohu sloužit lidstvu. Odpovězte si na tuto otázku a uvádějte ji do praxe. Objevte svou božskost, najděte svůj jedinečný talent, služte jim lidstvu a můžete získat veškeré bohatství, které chcete. Když se vaše tvůrčí projevy shodují s potřebami vašich bližních, bohatství bude spontánně proudit z neprojeveného do projeveného, z říše ducha do světa formy. Začnete prožívat svůj život jako zázračné vyjádření božství, nejen občas, ale neustále. A poznáte pravou radost a skutečný význam úspěchu, extázy a jásot vlastního ducha. Uplatňování zákona, dharmy, neboli životního cíle. Zákon dharmy uvedu do praxe tím, že se zavážu učinit následující kroky. Za prvé. Dnes budu s láskou pečovat o Boha nebo bohyni v zárodku, který se skrývá hluboko v mé duši. Budu věnovat pozornost duchu ve mně, který oživuje mé tělo i mysl. Probudím v sobě tento hluboký klid uvnitř svého srdce. Budu v sobě nosit vědomí nadčasového, věčného bytí uprostřed časově omezené zkušenosti. Za druhé.
Sestavím seznam svých jedinečných talentů. Pak si vyjmenuji všechny věci, které rád dělám, a přitom projevím své jedinečné nadání. Když vyjádřím své jedinečné talenty a použiji je ve službě lidstvu, ztratím pojem o čase a vytvořím hojnost ve svém životě i v životech ostatních. Za třetí. Denně se budu ptát sám sebe, jak mohu sloužit. A jak mohu pomoci. Odpovědi na tyto otázky mi umožní pomáhat a sloužit svým bližním s láskou.